Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DIN 131 ukazuje možnosti výpočtu limit posloupnosti. Při určování limit posloupnosti nastává vždy jedna z možností. Posloupnost AN je konvergentní a její vlastní limitou je číslo A. To znamená, s rostoucím přirozeným číslem N se členy posloupnosti neomezeně blíží k určitému reálnému číslu A. Druhou možností je případ, že posloupnost je divergentní a má nevlastní limitu nekonečno nebo minus nekonečno. To znamená, s rostoucím číslem n se členy posloupnosti neomezeně blíží k nekonečnu nebo k minus nekonečnu. Třetí možností, která může nastat, je, že posloupnost je divergentní a nemá vlastní ani nevlastní limitu. Tuto posloupnost také nazýváme oscilující. Při výpočtech limit se využívají následující věty. Jsou-li posloupnosti a n, b, n konvergentní a c je libovolné reálné číslo, pak jsou konvergentní i posloupnosti a n plus b n, a n minus b n, a n krát b n, c krát a n, a AN lomeno BN, přičemž BN je různo od nuly. Platí, limita posloupnosti AN plus BN se rovná limitě posloupnosti AN plus limitě posloupnosti BN, neboli limita součtu posloupnosti se rovná součtu limit jednotlivých posloupností. Za B, limita rozdílu posloupnosti AN minus BN se rovná limitě posloupnosti AN minus limita posloupnosti BN, neboli limita rozdílu posloupnosti se rovná rozdílu limit jednotlivých posloupností. Za C, limita součinu posloupnosti AN krát BN se rovná součinu limit posloupnosti AN krát limita posloupnosti BN. Za D, limita C krát AN se rovná C krát limita posloupnosti AN. Za E, limita podílu posloupnosti AN lomeno BN je rovná podílu limity posloupnosti AN a limity posloupnosti BN, přičemž limita posloupnosti BN je různá od nuly. Určete limitu posloupnosti. Za A, limita posloupnosti 2 plus 1 lomeno N pro N jdoucí do nekonečna. Tuto limitu rozložíme podle věty o limitě součtu, která je rovná součtu limit. V našem případě je rovná součtu limity 2 pro n jdoucí do nekonečna a limity posloupnosti 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Limita 2 je rovná 2. Nyní určíme limitu posloupnosti 1 lomeno n. Členy posloupnosti 1 lomeno n jsou 1, 1 polovina, 1 třetina, 1 čtvrtina, 1 pětina a tak dále. Vidíme, že jednotlivé členy posloupnosti se blíží k číslu 0, to znamená limita posloupnosti 1 lomeno n se rovná 0. Dostali jsme tedy 2 plus 0 se rovná 2. Limita dané posloupnosti je rovná 2. Za B, limita posloupnosti 1 lomeno n na druhou pro n jdoucí do nekonečna. Posloupnost 1 lomeno n na druhou si můžeme představit jako součin posloupnosti 1 lomeno n krát 1 lomeno n a využitím věty o limitě součinu dostaneme součin
limit posloupnosti 1 lomeno n krát limita posloupnosti 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Limita posloupnosti 1 lomeno n je 0, to znamená máme 0 krát 0 se rovná 0. 0 by byla rovna limita posloupnosti 1 lomeno n na třetí, 1 lomeno n na čtvrtou, to znamená můžeme zobecnit. Limita 1 lomeno n na k pro n jdoucí do nekonečna se rovná 0. Za c limita 4n minus 7 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Každý člen v čitateli vydělíme n a dostaneme limita posloupnosti 4n lomeno n minus 7 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Nyní použijeme větu o limitu rozdílu posloupnosti, která se rovná rozdílu limit, to znamená dostaneme limita 4n lomeno n je 4 minus limita 7 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Limitu posloupnosti 7 lomeno n můžeme užitím uvedené věty napsat jako 7 krát limita posloupnosti 1 lomeno n. Limita posloupnosti 4 je rovná 4, minus 7 krát limita 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna je 0. Daná posloupnost má tedy limitu rovnou 4. Za d. Limita podílu 1 plus 4 na druhou minus 5n na třetí lomeno 2n na třetí pro n jdoucí do nekonečna. Stejně jako v předcházejícím příkladě, vydělíme každý člen čitatele jmenovatelem zlomku. Dostaneme limita 1 lomeno 2n na třetí plus 4n na druhou lomeno 2n na třetí minus 5n na třetí lomeno 2n na třetí pro n jdoucí do nekonečna. Opět využijeme věty o součtu a rozdílu limit a dostaneme limita 1 lomeno 2n na třetí plus limita 4n na druhou lomeno 2n na třetí je 2 lomeno n minus limita 5n na třetí lomeno 2n na třetí je 5 polovin. První limitu můžeme opět napsat užitím uvedené věty tak, že konstantu, v našem případě jednu polovinu, napíšeme před limitu a dostaneme 1 polovina limita 1 lomeno n na třetí pro n jdoucí do nekonečna. Číslo 2 opět můžeme dát před limitu posloupnosti a máme dvakrát limita posloupnosti 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna minus limita 5 polovin. Limita posloupnosti 1 lomeno n na třetí je 0, to znamená máme 1 polovina krát 0 plus 2 krát limita posloupnosti 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna je 0, minus limita posloupnosti 5 polovin je 5 polovin a rovná se 0 plus 0 minus 5 polovin, což je minus 5 polovin. Za e limita n plus 1 krát n minus 1 lomeno 6n na druhou pro n jdoucí do nekonečna. Nejdříve upravíme čitatele zlomku, což je n na druhou minus 1. Opět každý člen čitatele vydělíme jmenovatelem zlomku a dostaneme limita posloupnosti n na druhou lomeno 6n na druhou minus 1 lomeno 6n na druhou pro n jdoucí do nekonečna rovná se. Opět využijeme věty o limitě rozdílu a dostaneme limita n na druhou lomeno 6n na druhou po zkrácení limita 1 lomeno 6
minus limita 1 lomeno 6 n na druhou, přičemž jednu šestinu můžeme dát před limitu a máme minus 1 šestina limita 1 lomeno n na druhou. Limita 1 šestiny pro n jdoucí do nekonečna je 1 šestina minus 1 šestina krát limita posloupnosti 1 lomeno n na druhou je 0. To znamená, máme 1 šestina minus 0 se rovná 1 šestina. V příkladech C, D a E si můžeme všimnout, že limita posloupnosti je rovná číslům u nejvyšší mocniny. V příkladě za C je nejvyšší první mocnina, v čitateli je 4n, ve jmenovateli je n, to znamená 4n lomeno n je 4 a limita dané posloupnosti je tedy 4. V případě za D je nejvyšší mocninou třetí mocnina, to znamená, máme členy minus 5n na třetí lomeno 2n na třetí, což je minus 5 polovin. Limita dané posloupnosti je minus 5 polovin. V případě za E je nejvyšší mocninou druhá mocnina. V čitateli je člen s druhou mocninou 1n na druhou, ve jmenovateli je člen s druhou mocninou 6n na druhou. Po zkrácení dostáváme jednu šestinu, což je limita dané posloupnosti. Při výpočtech limit nám tedy stačí uvažovat členy s nejvyšší mocninou. Za F limita posloupnosti 1 plus 2n na třetí plus 7n na pátou lomeno n na pátou minus n na čtvrtou pro n jdoucí do nekonečna. Nejvyšší mocninou je pátá mocnina, to znamená, budeme uvažovat pouze členy s touto pátou mocninou. V čitateli je to člen 7n na pátou, ve jmenovateli n na pátou. 7n na pátou lomeno n na pátou je 7, to znamená, limita dané posloupnosti je 7. Limitu dané posloupnosti můžeme samozřejmě vypočítat i užitím dříve uvedených vět. Každý člen tohoto zlomku vydělíme členem s nejvyšší mocninou, to znamená n na pátou. Užitím vět o limitě součtu, rozdílu a podílu dostaneme limita 1 lomeno n na pátou plus limita 2n na třetí lomeno n na pátou je 2 lomeno n na druhou plus limita 7n na pátou lomeno n na pátou je 7 lomeno limita n na pátou lomeno n na pátou je 1 minus limita n na čtvrtou lomeno n na pátou je 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna. Limita posloupnosti 1 lomeno n na pátou pro n jdoucí do nekonečna je 0 plus limita posloupnosti 2 lomeno n na druhou pro n jdoucí do nekonečna je také 0 plus limita 7 je 7 lomeno limita 1 pro n jdoucí do nekonečna je 1 minus limita posloupnosti 1 lomeno n pro n jdoucí do nekonečna je 0. To znamená, limita dané posloupnosti je 7. Za G. Limita posloupnosti n plus 4 lomeno n na druhou plus 1 pro n jdoucí do nekonečna. Opět každý člen zlomku vydělíme členem s nejvyšší mocninou, to znamená n na druhou. Dostaneme 1 lomeno n plus 4 lomeno n na druhou lomeno 1 plus 1 lomeno n na druhou. Užitím vět o limitě součtu a podílu posloupnosti dostaneme limita 1 lomeno n, což je 0,
plus limita 4 lomeno n na druhou pro n jdoucí do nekonečna, což je také 0 lomeno limita 1 je 1 plus limita posloupnosti 1 lomeno n na druhou pro n jdoucí do nekonečna je 0. Limita dané posloupnosti je tedy rovná 0. Je-li v čitateli nižší mocnina než ve jmenovateli, je limita dané posloupnosti vždy rovná 0. Za H, limita minus n pro n jdoucí do nekonečna. Členy této posloupnosti jsou minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 a tak dále. Je vidět, že jednotlivé členy se s rostoucím n blíží k minus nekonečnu, to znamená limita této posloupnosti je minus nekonečno. To znamená, daná posloupnost je divergentní a má nevlastní limitu minus nekonečno. Ve všech předcházejících příkladech byly dané posloupnosti konvergentní a měly vlastní limitu. Za i limita posloupnosti minus 1 na n-tou. Vypíšeme-li opět několik prvních členů, dostaneme minus 1, 1, minus 1, 1, minus 1 a tak dále. To znamená, tato čísla se neblíží k žádnému číslu, proto je daná posloupnost divergentní a nemá vlastní ani nevlastní limitu. Takovéto posloupnosti říkáme posloupnost oscilující. Za je limita n na třetí minus 2 lomeno n na druhou minus 1 pro n jdoucí do nekonečna. Vidíme, že v čitateli je vyšší mocnina než ve jmenovateli, to znamená limita dané posloupnosti bude rovná nekonečnu. Nyní uvedeme dva různé postupy výpočtu limity dané posloupnosti, tentokrát bez komentáře.